Okamuro, váš názor? Vít Rakušan jako ministr vnitra, ano či ne? tak pražská radní Hana Marvanová, zvolená za stan, jasně potvrdila, že dokonce písemně už na začátku tohoto roku... Na to se jí zeptáme, bude naším hostem. Ano, já, to jsme si tady všichni mohli z veřejných zdrojů přečíst. Písemně upozornila předsedu stana ministra vnitra Víta Rakušana na podezření zorganizovaného zločinu a korupce mezi nejvyššími politiky stan. Vítra Rakušan na to nereagoval podle jejího sdělení a situaci odmítl řešit. Takže já si my myslím, že ministr vnitra Vít na ní hnutí stan přeci nemůžou být ve vládě, zvláště když jsou tady mnoho a mnoho, to je nekonečně informací, že i ministr Gazdík, že IT na starosti, zakázky v oblasti IT za 100 miliony má tam na starosti Luděk šte, Štefl, který ho tam přivedl tedy taky mezi obviněnými. Pane, promiňte, pane, je to pane, kapuro, prostě jedno vedle, vedle do toho je zapojená Pane, top 09. Promiňte, ještě. zabývalé vlády pro vás nebylo nevěrohodné, když vy jim čele stál trestně stíhaný premiér. Hnutí, SP... hnutí SPD tuto vládu nesčetněkrát podpořilo. My jsme nikdy nepodpořili vládu Andreje Babiše. My jsme vž... tak paní redaktorko, Ad prosím hoc. vás. když bylo ne, potřeba, ne, ne. tak tak jí podporu poskytli. Paní redaktorko, hnutí SPD tak teď nevím, jestli máte správné informace, to mě mrzí. Poslanci SPD ani jednou nehlasovali pro důvěru vládě Andreje Babiše. Vždy jsme... Já nechám, já nemluvím nechtem... o důvěře vládě Andreje Babiše, já mluvím o tom, že jste tu vládu An... ne, v jednotlivostech ne, ne, ne. podpořili. Ne, ne, ne. Uh, my jsme vždy hlasovali hlasovali pro vydání Andreje Babiše. A to, co jsme například společnými hlasy prošlo, to bylo i hlasy ODS, bylo zrušení minimální mzdy, to byly hlasy ano, ODS, SPD a já jsem na to pišný, že jsme lidem nechali v peněženkách slušným pracujícím lidem více peněz. My jsme vždy hlasovali pro vydání Andreje Babiše, hlasovali jsme proti rozpočtu navržený Andrejem Babišem a nikdy jsme nehlasovali pro důvěru vládě Andreje Babiše. Nevím, co chcete víc slyšet, co to má vůbec znamenat, tahle ta poznámka. Nechápto padlo tady české předsednictví, nadcházející české předsednictví. Čím si vysvětlujete, že když to bylo poprvé v roce 2009, tak uprostřed padla vláda, teď se předsednictví blíží, vláda má problém, jak si všiml i bruselský server politiko. Čemu to přičítáte, pane Okamura? Tak z tohoto pohledu si myslím, že to nemá nějakou přímou souvislost, protože já myslím, že... Takže vždycky na každého něco vyplane? Já myslím, že tak SPD, SPD byl zatím vždy v opozici, takže my jsme, my žádné takovéto problémy Nemáme, ale chtěl jsem říct, že kdyby tady platil zákon, Spera SPD, který už léta navrhují, aby politici měli přímou hmotnou osobní a trestní odpovědnost, jako mají například šéfové ve velkých firm, ředitelé škol, to znamená, je tam ta péče žádné hospodáře a budou mít přímo odpovědnost za ty veřejné prostředky, které spravují, tak si myslím, že by, že by, tyto kauzy nebyly nebo bylo by jich mnohem méně. A já myslím, že ta přímá odpovědnost právě v politice chybí, kdybyste tady zavedla odvolatelnost politiků, jak já to celou dobu navrhu, protože i vy jste odvolatelná, odvolatelní jsou všichni zaměstnanci minimálně formu výpovědní huty, tak by se taky všechno prostě zlepšilo. A kdyby to byl zákon o referendu, aby občané mohli zasáhnout, tak by se to taky zlepšilo. V těch zemích, kde ta přímo, přímá demokracie je, tak tyhle těch skandálů je mnohem méně. A já myslím, že dochází na moje slova. A právě, takže je to možná taková výzva k těm předešlým vládním i současným vládním stranám, že SPD nikdy ve vládě nebylo. Pojďme udělat nějaký změny směrem k té přímé demokracii. Zákony SPD jsou tam nastrkaný ve sněmovně, ať prostě tu politickou kulturu zlepšíme. A i já samozřejmě budu v tom případě přímo zodpovědný, já si tomu ale absolutně nebráním. Pane Okamuro, vaše reakce na slova pražské radní Hany Kordové Marvanové? Tak já myslím, že se potvrdilo, že Vít Rakušan je za slabým předsedou. Za druhé, to, co mohl určitě udělat, je, že když tyto informace získal, že o tom mohl mluvit a upozornit na to, nic toho neudělal. Takže krátce řečeno, kryje organizovaný zločin a kryl politickou mafii. Z znova opakuju, že Hnutí Stán nemůže už být ve vládě. E, vůbec nechápu tu diskuzi, že premiér Fiala e, ještě dává prostor k tomu, aby Hnutí Stán vybíralo dalšího ministra. To přeci vůbec není na místě. Oni už nemají co vybírat nějakého ministra z mého pohledu, když prostě Polčák, Farský, Michalik, Rakušan, Gazdík, Hlubuček, teď to je kompletní vedení. Do toho ještě paní Kovářová ve, ve čtvrtek bagatelizovala, říkala, že se vlastně ani moc fůzovká kauza. A tady bych připomněl, že ve čtvrtek jsem navrhoval jako mimořádný bod zařadit ten bod organizovaný zločin stan na program schůze sněmovny. A zavetovali ho nikoli v pouze koalice Pirátů a stan ale zavetovalo ho všech pět vládních koaličních stran. To znamená, oni se krý zájemně, aby se o tom ve sněmovně nemohl hovořit. My už svoláváme e, ve spolupráci s druhou pozíčí stranou hnutí, ano, jsme tam dvě strany, mimořádnou schůzi a to přeci nelze zamést pod koberec. To znamená, oni se ještě kryjí zájemně. to přeci není správné. Tak já bych jenom doplnil, že skutečně ta kauza je širší, je to, že jsou týká stojí pirátů, protože z těch neznámých firem v kyperském daňovém ráji, kde jsem se ani po měsících dotazů nechtěl říct, kdo jsou koncový majitel a těch firm, byla sponzorovaná i kampaň Pirátů, Pirstan. A piráti se na to úplně přestali ptát. Dále Top 09 je v tom, protože, jak víte, tak dnes dnes skončil v dozorčí radě Pražského dopravního podniku místo starosta Prahy 9 za Top 09 Marek Doležal, protože i jeho jméno se uh, objevilo v těch policejních spisech. To znamená, tady v podstatě z těch pěti stran se to dá se, týká, se, se, dá se říct týká čtyř stran z těch pěti, ten organizovaný zločin. A to opravdu přeci legrace, to přeci. Policie tam napsala organizovaný zločin. Ten To úsloví si nevymyslel nikdo z politiků. To tady snad ještě vůbec nebylo nikdy.